Dobrý den. Chcete bydlet v Praze, v rodinném domě se zahradou, ale odrazují vás starosti s údržbou a opravami takového bydlení? Tak to pro vás máme skvělou alternativu a elegantní řešení. Krásný mezonet o dispozici 5+KK s vlastní garáží a dvěma sklepy. A k tomu plnohodnotnou zahradu, kde naleznete klid, soukromí a hlavně spoustu místa. Po vstupu do bytu na vás čeká bezmála 170 metrů čtverečních prostoru. V přízemí se nachází velký obývací pokoj s kuchyňským koutem. Odtud se dostaneme do zahrady jak z obývacího pokoje, tak i z kuchyně, ze které můžete jídlo a pití servírovat přímo na terasu. Ve spodním patře jsou ještě ložnice nebo pokoj pro hosty, opět s výstupem na zahradu, šatna, nádherná koupelna a samostatná toaleta. Koupelny jsou v bytě celkem tři. Majitelé je nedávno zrekonstruovali. Všechny jsou v jednotném stylu, z kvalitních materiálů a postupu do nich vás zaujmou především velkoformátové keramické obklady ve vysokém lesku. V horním patře je pak ještě druhá, také velmi prostorná koupelna s vanou a toaletou. Dva dětské pokoje propojené horní velkou terasou a ložnice s vlastní koupelnou. Co je opravdu velkou předností, kterou vám už nikdo nikdy nevezme, je úžasná lokalita. Jen 50 metrů od domu začíná rozsáhlý lesopark Cibulka a přitom za pouhých 10 minut se dostanete autem až na Anděl. Takových domů nebo bytů s těmito parametry najdete v Praze na prodej opravdu jen pomálu. Proto dlouho neváhejte. A k tomu třešnička na závěr. Přímo pro dům, ve kterém se byt nachází, je určen tento privátní parkík s dětským hřištěm a sportovištěm. Tady vás velmi pravděpodobně nebude nikdo rušit, protože vstup sem je pouze pro rezidenty. To tomuto velmi nadstandardnímu bydlení dodává neopakovatelnou atmosféru, kterou doporučujeme zažít osobně. Budeme se na vás těšit na prohlídce. Naschledanou.